Dobrý den, dnes si společně připravíme pečenou vepřovou kýtu se zelím a bramborovým nokem. Začneme tím, že si připravíme maso, protože to samozřejmě trvá nejdéle. Já si tady do pekáčku, nebo tady mám tu zapékací misku s poklopem, dám cibuli, jak vidíte, hodně cibule, česnek, bobkový list, přidám maso a to dobře okořením. Hlavně tady nasolím. Sůl ještě vmasíruji do masa. Potom dám ještě trochu kmínu. Podliju vývarem. V podstatě bych mohl přidat třeba i pivo, ale v každém případě je potřeba nějaká tekutina, která nám zabrání tomu, aby se nám to maso vysoušelo. Přiklopím a dám do trouby na 160 stupňů. Dusíme do měka, podle mé zkušenosti, tak 2-2,5 hodinky. Potom dopékáme bez poklopu, aby se to maso ještě hezky na barvu dopeklo. Co si ale mezi tím určitě můžu připravit, tak bude zelí. Nakrájím si trochu slaniny. Dám tady do rozehřáté pánve nebo rendlíku sádlo. A na tom sádle rozpustím slaninu a zarestuju cibulku. I tady přijde trochu kmínu. Tomu kmínu nevadí, když se trošku zarestuje na začátku. Naopak vynikne krásně jeho aroma. Takže jen co slaninka bude dosklovatá, tak přidáme zelí. A teď přidám kysané zelí. I trochu té šťávy. Pokud bychom té šťávy měli málo, tak můžeme přidat i trochu vody. Vývar bych asi nedával, protože ten by z mého pohledu nepříjemně ovlivnil chuť toho zelí. Tak a já bych to zelí i rád zahustil a na zahuštění zelí je skvělá syrová brambora. Oloupanou syrovou bramboru. Mě takhle ze začátku vaření nastrouhám k tomu zelí. A ona se ta brambora uvaří, v podstatě rozvaří a tím nám to zelí velice přirozeně zahustí. Celé to vaření toho zelí bude trvat zhruba půl hodiny. Samozřejmě občas mícháme, kontrolujeme, eventuálně podléváme a nakonec samozřejmě dochutíme. Maso se nám peče. Zelí už je skoro hotové. Teď přijde na řadu ta příloha. Připravíme si bramborové těsto, takže ho nejprve osolíme. Respektive mám tady brambory, které osolíme. Přidáme vejce. Zamícháme. Ať už připravujeme bramborové těsto na knedlíky, noky nebo šišky, v podstatě ten postup je vždycky stejný. A to nejdůležitější, co je, pracovat rychle. Hlavně od toho okamžiku, kdy přidáme mouku. V ten okamžik to těsto v podstatě začíná řídnout a musíme ho rychle zpracovat. Hrubá mouka. Pomoučním si pracovní plochu. Dám si část těsta na pracovní plochu. Vyválím si něco jako tenký knedlík a potom si nasekám takové nočky. Takhle připravené nočky přímo z té pracovní plochy zavářím do té osolené vody. Tak, už se nám to celé chýlí ke konci. Já ty noky ještě nechám krátce tady plavat v té vodě, protože si tady v pánvi rozehřeju trochu sádla. Na tom sádle zarestuju cibulku a přímo do té zarestované cibulky budu vyndávat ty noky, prohodíme a bude hotovo. A samozřejmě tou cibulí ty noky ochutíme i omastíme. Sekaná petrželka a máme hotovo. Takže přílohu bychom měli. Jdeme do trouby pro maso. Maso se nám upeklo. Hezky měkké a šťavnaté. Já tady ještě krátce povařím ten výpek.
tím, že lehonce zapráším. Tak ten výpek nechám provařit, abych se zbavil té moučné choti. Vidíte, jak se ta cibule krásně rozpekla, rozdusila. Po provaření ten výpek předsedím. Klidně můžu je trochu propasírovat. Ta cibule je rozhodně skvělá, je tam i ten česnek a to koření, ale právě kvůli tomu bobkovému listu to celé víceméně cedím. Eventuálně by tam mohly být i nějaké malé hrudky té mouky. A můžeme servírovat. Jako první přijde zelí. Bramborové noky s petrželkou a nasádle orestovanou cibulkou. Pečená vepřová kýta. A nakonec samozřejmě výpek. Já tady mám ještě na dokončení smaženou vídeňskou cibulku. Tak a máme hotovo. Tak já věřím, že udělat si čas od času vepřovou pečení není vůbec na škodu. Když si s tím dáme trochu práci a nepospícháme, tak to určitě dobře dopadne. No a kdyby vás zajímalo, jak si udělat vídeňskou cibulku, tak se mrkněte na naší kulinářskou akademii. Děkuji za pozornost a přeju vám dobrou chuť.